den, ahoj milé nastávající maminky. Moje jméno je Dominika a provedu vás miniseriálkem Nemocnice Agel Nový Jičín, Bacha, rodím. Tak se pojďte podívat, proč jsem si právě tohle místo vybrala k porodu svého miminka. Vítám vás na prohlídce Nemocnice Agel Nový Jičín. Ukážu vám příjmovou ambulanci, porodní boxy a poté oddělení. Pojďte prosím. Milé maminky, tady se s vámi setkáme na naší příjmové ambulanci, kde posoudíme váš aktuální stav, proběhne komplexní porodnické vyšetření, vyšetříme si porodní nález, provedeme ultrazvuk a natočíme taky ozvy miminka. Takto probíhá kontrola jak na porodní ambulanci, tak poté příjem k porodu a následně se s vámi setkáme již na našich porodních sálech. Teď jsme na porodním boxe, na každém porodním boxe máme polohovatelné lůžko, se kterým vlastně se dá různě pohybovat, může se dát do sedu, do lehu, tak vlastně máme takový krásný obrázek, co všechno to lůžko dokáže, jak se dá nastavit, kolik má příslušenství. Máme tady dále různé přístroje na monitoring, na kapačky, tady je boxík na ošetření novorozence, je tu pro relaxaci a takový jako uvolnění porodu, tady balón a samozřejmě také sprchu, která se používá hodně v první době porodu. Maminky mají rády pro relaxaci, použití vody, jo, a hydromasážní vanu, která je potom je v relaxační místnosti, kterou vám také ukážu. Na součástí porodního sálu máme i místnost pro tatínky, kteří si nepřejí být přímo u porodu potomka. Můžou zde také čekat během císařského řezu na vybavení plodu a zároveň zde můžou se občerstvit, zrelaxovat a provádět bonding s miminkem po porodu. Tak vítajte u nás, nacházíme se na novorodeneckom oddělení. Toto oddělení je v bezprostřední blízkosti porodných sálov, takže maminka s miminkem se po porodu presouvá k nám. U nás miminko může zetrvávat v inkubátoru, v případě, kdy potřebuje zvýšit teplotu alebo zahřát, alebo v případě, že potřebuje kyslík, alebo se nachádza na lůžku a postupuje ďalej s maminkou na oddělení roaming in. Roaming in znamená, že maminka a děťatko pobývají po celou dobu společně. U nás na této sesterně a v našej pracovni máme plné vybavení k tomu, aby jsme děťatku mohli urobiť všetky screeningy. Máme nové prístroje, které slúžia na meranie žloutenky. Novorozence nemusíme hned píchať, meria sa to len transkutáne, to znamená dotykom na kožu. Dotyk provádzame na čelo a na hrudník u toho deťatka. Dostaneme okamžitú informáciu, aké hodnoty té žloutenky to deťatko má. Máme veľmi dobrý a nový prístroj, astropový analyzátor pupočníkovej krvi. U deťatka po porodu se neberie jehlov odber, neberie sa ani od mamky, ale práve tá pupočníková krev. Hneď bezprostredne po porode máme informáciu o tom, v akej kondícii to deťatko sa nachádza. Takže okamžitý výsledok pre nás, žiadne čakanie a prepojenie tohoto astropového zariadenia aj s našim počítačovým systémom, že všetky výsledky vidím aj v počítači. Na nadstandardním pokoji umožňujeme neomezený pobyt tatínku a doprovodu. Pokoj je vybaven Wi-Fi připojením na internet, televizí a v blízkosti se nachází celodenní bufetová nabídka pokrmů, připravených ve spolupráci s našimi nutričními terapeuty. Maminka si může rovněž objednat ze 3 druhů obědů. Asi nejoblíbenější u našich maminek je celodenní bufet, který byl sestaven s nutričními terapeuty. Můžou celý den čerpat mléčné výrobky, nápoje, müsli. K dispozici mají i saláty a dále mají výběr ze 3 druhů obědů, které si volí dopředu. A to si kdykoliv během denní doby můžu přijít a vzít si cokoliv, co budu chtít? Ano, určitě je možné během celého dne kdykoliv vzít. Pokud vás přepadne mlsná v noci, tak si kdykoliv zajděte. Mňam, tak pro dnešek je to z Novojičínské nemocnice všechno. Příště spolu půjdeme cvičit, tak na viděnou u miniseriálku Bacha rodím.